Tak já jsem tady poprvé a úplně nejvíce mi líbí, že se tady můžu potkat s lidmi, kteří mají stejnou profesi jako já, což je strašně povzbuzující, řeší stejné problémy a můžu se od nich inspirovat, motivovat, něco se naučit a jsou to vesměs strašně prýmá lidi a velký profíci.